Ali, Nexus Ali, Tito Sneakers. Já rozprchit nepolezu, já rozprchit nepůjdu, tak čemu nová koupelna? Dokud si páníček nemohl dovolit, byla tady výborná nuda. No tohle teda zrovna nemyslím. Jenže pak dostal půjčku s tak nízkou splátkou, že ani neví, že něco platí. Aspoň, že máme oddělený vany. Půjčky ještě nikdy nebyly tak dostupné. Pouze v GE je nyní získáte s nejnižší měsíční splátkou na trhu. GE Money Bank. No to je jízda. 50 tisíc teď půjčuju jen za 887 měsíčně. Našeho e-shopu. Jednoduše na chipu.cz.